Vad är det? Vad sešli, začali sobě notovat. Na hradě od kozy světla už nehoří, bílá paní šla už dávno spát. Tam měla ve zvyku dle svého budíku o půlnoci chodit strašívat. Od těch dob, co jsou tam trémpové, nesmí zhradu pryč, a tak zatím v podhradí se šerifem dovádí, on jí sebral od komnaty klíč. Taky se mohla zaseknout trošku níž, ty vole. Já si došla opa, Jira volá. Tady je, tady je, tady je, jo, tady je, tady. Tady je.
nahoře. Nahoře, úplně nahoře. Tam je, zakopněte. Ty vole, to je paté. A je více pědička, vole. Je, já už ji mám. Mám fakt ta strana papala, asi pasala a zlovil asi tady nohu. Dajte na vaště, no. Takže no, asi ne. Bude to papal, ale se tady zásoba. Haló, paní. Haló. Hele, už komunikuje. Co vám je? Haló. Pojďte jí někdo vytáhnout tu nohu. Tady to bylo všechno pohodě, nepotřebujeme. Dobrý, dělej. Dobrý, dělej. Dobrý, dělej. Dobrý, děláte zdravotní, děláte všechno. Ne, děláte. Haló. Hele, kucí. Hele, to je. Pojď jít asi teda z pokud, že to dostáhneme do ruka. On zavolí mu to, že je to, že je potřebujeme. Dobrý, dobrý. Jde tam. Dělej. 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 Ano, rozumím, připravený v transportní vozík. Ano, bába je napitovala. Naši, naši, tu naši mě straši, tak ho nem domů braši, jsme strašidelný kaši. Rád tak rád bych žil a mám jen zbytek sil a času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tím rány mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu zkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Vrať mi víru mou, lásku mou, a to není nic. Z vlastního spánku můžeš krást, jen času svého dej mi čas. Bo s časem toužím tentokrát neprohrát. Můj čas, to jsou jen chvilky takové. Můj čas se ocit v tísni časové. Rád bych zůstal živ, chci dýchat jako dřív a čekám dál, že přece ustrneš se nade mnou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tísně mé, strasti mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu zkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Dej mi víru mou, lásku mou, a to nejvíc. Jo, spánku můžeš krást, jen času svého dej mi čas, společně můžem tentokrát neprohrát. Děkujeme SDH Tuchořice za nominaci do soutěže mezi SDHčkama. A protože udatní a šlechetní hasiči z SDH Bochov zachránili zraněnou bílou paní z Hartenštejna, úkol tedy tím splnili, zůstává sud plzeňské dvanáctky jim. Dále bychom chtěli nominovat naše přátelé z SDH Žlutice a SDH Ostrov z Karlovarského kraje a SDH Vroutek z Ústeckého kraje. Dáváme vám na natočení videa týden. Takže 29.4. bude video na YouTube. A když ne, tak máme u vás sud plzeňské dvanáctky. Jo, čau!